lístek, to je pořádnej lístek. Na Twitchi streamuje, u her pak rageuje. Tohle je jistota, bohužel, jakoby. Počkej, Asunu, to můžeš normálně vypnout, ne? Ten bonus. Jo, má z toho, odejdi z toho matu a akorát si napiš, že kdo to měl, abys nezapomněl a dobrý. Obralo mě to totálně. Ty ne, no, to fakt bojovalo. Kam ani jeden... Ten pojebaný bait, kámo, na tady tomhle matu zrovna. Betáno, fuj, přesně, tvůj. Fuj. Ale že by první bonus bait. Let's go! První bonus za 5 korun. Tak. Tak já si to jdu zapsat jenom, jo. Hvězda vlastně musí být. Dobře, to by se mohl zkusit, tyhle, to vypadá hustě. Ale teda jako ten zvuk je dost dobrý garbage. Tohle, to nemá zvuk ani. Nemá to zvuka? Tohle kam? Ne, dobrý, nebudu to dělat. Já jdu pryč. Už to vzdálil s tím matem. Na tomhle matu, jo, ale to je v píči. Má jdu pryč. Má čau, s bohem. Když no pojď. jsi nasypal gobliny, tak je zkusím já teď. To je čurák. Když jsi nasypal ty gobliny, tak tam jdu já teď. Kámo, ty mi vážně radíš, pojebaný dog shit house. No nic. Dobře, mám 50 spinů na tomhle a jdu na ten tvůj dog shit house. Tak ty mi budeš dlužit, Monty, protože to vám vím, že nedává, to je garbage. A který z nich mám mít? Mega Waste nebo normální, Monty? Dobře, budu ti věřit, no. Hele, tak mám bonus. Na čem? Co ti do toho? Na Doghouse. Ne. Ale jako totální garbage, ale je to bonus, jakoby. Je to bonus jako bonus, bych řekl, jo. Tak to si děláš prdel. Insane. Ach jo. No i za teď už všechno prebat do Doghouse, až to z času to comebacknou tu hru. Zkusím to. Ale já se mi to nic nedá cítit. A budu litr v mínusu akorát. Tohle to je to tak velký, že jo? Já jsem točil mám za 5 a pak za 2. Ani jeden bonus. Já nemám ani jeden bonus, no. Ani jeden bonus nemám. Takhle, Doghouse zatím drží skoro v podobných částkách. Pojď mi. Konečně mi tam háže bonusy, ale. Jako znaky. No nic, dog shit nenasypal nic. Co na tohle chci? Hrát. Tak možná by Apollo syplo, no dneska, když ne Betáno. Betáno totiž nikdy nesypne. Betáno jo. Všechny pasíná, ale nevím, já jsem asi pičus, víš. To je super jasný, jo. Nejde nic. Tyhle, dávej mi full screeny, dej mi můj bonus.
Počkej si hold and win jako bonus, že jo? No jo. Dobrý. Bonus, hold and win, bonus. Ty pičo, mám ho! Let's go, Tiki Nile. Ne. Rád zapojil to jméno, kurva. Jo, už jim. Aztek Jaguarova. Tak pojď, věřím ti. Dej mi bonus. Prosím. Yes! Kundo. Máš první? Bonus. Yes, Let's kámo. go! Zrovna na nejhorším slotu, který jsem si třeba Tak mohl to mě vybrat. zajímá, jaký tam potom bude. Ty vole, tak to mě poser, kámo. Moje, už jsem nečekal, že to tam vlítne něco takovýho, kámo. Je fakt insane. Let's go. Kámo, okej. Ale i tak jsem právě byl 5 kilo, mrtko. Škaredá, vole. Co to bylo? Ne, flušu na ten mat. Ty vole, to je garbage, to nic nedá snad, mi řekni ještě. Začím sázku na chvilku a potom jdu pryč. Že by? No to musíš. Ty mrtko. Aspoň ten garbage bonus. Tak ne. Aspoň nějakej, viď? Hmm. Feeluju. No pojď. Jsi mršina. Tu čokočka mohla jít milion třeba, nevadí no. 3 bonus bejty po sobě jsem teď dostal, děkuji. 4 bonus. Kámo, to je zmrt. Dej mi aspoň ten garbage basic bonus. Garbage basic. Jako vážně. Ale prostě si pej, to je jedno jediný, co chci po tebe. Dělej, pojď. Zoxe, jak jsi na tom? Jeden bonus, 240 korun mám. Mám 34 korun, tak to máš ještě docela šanci na jeden bonus. Ty vole, mám 4 poprvé. Tři zase. Moje ten bonus 3. koupím, vole. No dělej. Mám bonus! Let's go! Kolik máš 5? 4. Bože. Já mám jeden. Tak chceš to už stopnout, nebo chceš to ještě zkusit? Kámo, 230 korun ještě mám. Musí něco dát, kámo, mi neříkej. Já mám 14 korun totiž, víš. No ještě vytáhneš na litr, tak tě znám, vole. To bych musel to říct nějaký bonus, že jo? Prosím. Poslední spin, prosím. Do GG. Tak ulovil jsem 2 bonusy. Takže jdu odsud na první. Jo, běž první. Mám mít první, jo? Jo, já budu taková třešnička nakonec, prostě takový ten lůza, vole, kterýmu nic nepadlo, víš. Dobře, tak začneme teda Book of Secret 6. Ne. Tak pojď, chci dobrý bonus, teda dobrý symbol. Tu ženskou, tak nic. To taky ne. Píči. Děkuju. Káčka jsou dobrý, K jako král. Děkuju Monty, děkuju. Full screen. Nevadí. Full screen. Nevadí. Kolik? Už teď se vyhrál jakoby bonus. Už teď se vyhrál, kámo. Jo. Já ti to říkám, jako, už si vyhrál. Jako... Já tam ještě tu křeštičku na dolku a na dortu a to jsou ty diamanty, vole, za kamaráde, 2,5 koruny. Kočka, jakoby 100 stačí na výhru. O! Ryb moje body, vole. Ty bys to třeba nejdelší bonus bait, co jsem v životě viděl.
Jo, na těch knížkách možná jo, no. Poslední spin, co? No nevadí, tak máme 136 korun, no 141 dohromady. Můžu to zapisovat asi jo, že? Jo, Tak napiš si to k počkej. tomu. Ten výhra nahoře nebo ta dole? Kterou z nich? Zoxo. Tu dole, 141, protože to máš jako, že jsi vyhrál to. Dobře. Max win připadne, kámo. 8 korun. Mohl bys netočit, že tady dají ten diamantník krásný. Tak to třeba nemůže nic dát, jako tady není možnost, ani sebe menší. Rý? OK. Máš rý? Mám rý? Máš rý. Ještě jedno rý by se hodilo, ale. Takže Ještě. máš 15 diamanty, jakoby. GG, kámo. 15 diamanty, no. Ale mohl by tam být ještě jedno rýčko. Ještě jedno. A nebudu naštvaný. Já budu blight, kámo. Big win. Let's go. 161 korun. A to nejsme na konci. Uhuhu. Já blaju, kámo. Diamo, naši kilečko dobrý, víš co, nejsem smutnej vůbec. No ty 15 korun, tak to mi nepřeblafneš tímhle, ale. Tak jako hele, čekal jsem to horší od těch diamonds, jako by, když jsem tam měl těch 8,5 koruny, ty pičo. To je nadprůměrný bonus, jak jsi vyněl. To je ultra nadprůměrný bonus, kámo. Za 2 koruny mít 400, kámo. Ty pičo. To Ještě máš pojď, jo. 200násobek, jakoby. Let's go, hej ty že bych byl v profitu. 476 korun, počkej, zapíšu si to. 468, ne, 476 korun. OK, tak myslím si, že víme asi kdo vyhrál, ale já bych neříkal ale, dokud nepřeskočíme stropy, že jo? Strop. Je to jako to? Jo, ty máš coiny, OK, to je jeden z těch lepších. No pojď. Okay. Grand za 2,5, pojď. Kdyby byl Grand, tak se šábujem, víš co? Yes. Bych potřeboval, no, jakoby. OK. Plusko. Ať tam padne plusko někde. Co dělá plusko? Ti zvýší všechnu, jakoby ne všechnu, ale hodí ti to prostě plus na některý coiny. Ne, teď to umře. Ne, dobrý. Ještě dva. Dělej. Je to dobrý, kámo. Škoda! Ale spoko, jako velice spoko. Na to, že jsem tomu matu nevěřil ani hovno, že něco dá, tak dobrý. Jako 230, no. Nejde ani skipnout. Má budeš v profitu. Snad jo, no. Tady prostě tak laguje strašně, ale je to tam. A já s tím jedním bonusem. Máš 2, ne? Já nevím, jestli to nepřepočítám. Hele, fakt mi chybí málo, abych byl na tom, co jsem měl. A tohle, to jsem ještě nikdy neviděl, tak je to Holden win. Ale mám tady 64 korun, už teď vidím. Takový Lion Games, tak tohle je, kámo, nejhorší slot třeba ever. Jestli ti něco dá ten slot, tak ani nevím, co jako. 20 korun? Co to je? Co je tady ten LGBT? Co dělá ten LGBT? To je Wild, který ti všechno vezme, ne? Pak. Aha. Si myslím. Nebo ti to, ne, to je Mystery, to ti možná bude losovat nějaký jackpot. Okay. Nějaký jackpot, No okej, no kámo, tak to by nasypej ten nejhorší slot, co existuje. Škoda. Ukáž? Major! Let's go! Let's go! Profit! Let's go! To je tvůj poslední, jo? To je můj poslední překrásný Lion Games. Pičo. Ty vole, woohoo! Já mám Profit! za 2 koruny prostě, kámo. Teď si dej pipík, dobře? Pipík? Velký péro a ve štěstí ve hře, woohoo!
Kde Já ustupeš? jsem všude byl tak strašně dlouho a nic mi nepadlo, nic, já jsem vystřílel třeba 15 matů. U Brna? Jo takhle, tak to je, počkej, já si to kouknu. Ale počkáme, až dotočí, jo, potom je to prosím vlastně 2 koruny prostě, pojď. já budu brečet. No, jako to ukáž. Zoxo. Začínal jsem na litru. Začínám hodně špatně, no. Ty začínáš úplně v píči, jakoby ty nebo... Plus 3x, ale. Ne, to je krát 3, já chci plus. Plus free spiny. Prosím. Ne, tam byl týden, Plus už jsem ho free tam viděl. spiny. Plus. GG. 41, 51, 50 bonus. A 450. To nekoupím, já kupu za kilo, chci to můj moderátor, tak mu to pošlu, že jo. Na tom já nepordělám, on ho chce a potom mi to dá. Tak za 150. Tam není za kilo, tak za 150 kup. Prostě restartuj stránku a zkus to znovu. No, dobře. Jedině Mysterious Atlant... Dobře, podíváme se na to, co to je. Už vypadá, že to pojede. Tam jde taky koupit bonus? Nemyslím si ne. No, uvidíme. Ne, nejde, Bonus tam nepůjde. ale co to tady jde? To jsem ještě nehrál, víš? A Maty, když je nehraješ, tak to dá většinou. To je něco jak Zeus. Ale nemáš tam ty wildy, jakoby. Je to takový... nic moc. Ta Atlanta. Hele, tak dáme 25 spinů za 5 korun, ať projedeme to kilo. Počkej, No, to je přes. tady. To je jedno. No a co, tak vybral ti tady Maty ti vybral v chatu. Tvůj bonus. Už tam To padnou ty přijde. wildy, ale jako... 5 korunka se vrátila. OK, 25, dobře. Stačilo to trošku urazit a už to sype. Musí přijít kompas. Dobře, tak jo, dotočili jsme tím, tak tady dáme ještě trošku, protože chci ten kompas, co dělá. Můžeš si to přečíst. Tvé, to je telemat, vypadá jako totální garbage zatím teda. Tak ho dal 25 korun a to je všechno. Kompas chodí jednou za 100 let, taky. Čič. Bez takového vole automata, tak tam chtěl bych něco nasypal. Kompas! Možná, kdyby mě Co to je? nebyl. Co to je? Co má ta červená? Respiny 3! A co respinu? Červená padla to ta nejhorší, co může. Aha. To jsou mořský pany, tyhle červený, to je nejhorší třeba. To červená. Nejlepší je fialová a zelená je taky v pohodě. Já si nestěžuju, ty vole. Na 2 korunovou točku dobrý, ty vole, no. Mohl jsem mít milionkrát víc. Fialová je nejhorší doslova, napsal týpek. Červená je nejhorší. Červená je velmi zlá. Kompas, ty pičo! Zelená, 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 je to dobrý, dej to dobrý! Co to je? Zelená ještě ujde. Co to jako má OK, nestěžuju si. Cože? Ty děvko! No tak to je dobrý, ale ne. Škoda, je tady byl lepší symbol. Kdybys tam měl loď, tak Ty je to... píčo, třeba miliarda, kámo. Tak je to dohra, no, kdyby tam byla loď. No tak tohle to je na hovno úplně. 5 kg možná, tak. Škoda symbolu, přesně tak, škoda symbolu. No nic, jakoby, hele, já myslím, že tady bychom to mohli utnout. Jako krásných 1831 korun. Not bad, not bad.
Hlavně Hýsek streamuje každý den. Pokud teda nefetuje nebo nemá nějaký sen, tak si ten stream hnedka zapni. A pokud teda ne, tak hnedka radši chcípni.